слышал. Filmové ticho před bouří. Já to tam dám. Když vyjíždí mladý Soukup na trať. Takže třeba jako ta práce s tím traktorkem, tak jak ty máš vychytanou, to je... Že jsem o tobě mluvil. Ale říkali, že jeden Grouza nedojede. Jsem rád, že to není u nás. Já byl v práci. Někdo pracovat musí. Thank you.